už začneme ve čtvrt hodině po začátku, tak to je akorát. Ještě než představím Joe, tak chci říct dvě věci. První je v současné situaci kliniky, využiju toho, že jste tady. Je to tak, že do 18. října, což už je asi za 8 dní, máme nabývá platnosti rozsudek, že tady nemáme být, takže bychom se měli vystěhovat. My jsme zatím k tomu nevydali žádný prohlášení, to prohlášení vydáme velmi pravděpodobně toho 18. října, takže prosíme, abyste to sledovali a v intencích našeho rozhodnutí nás jim podpořili, pokud si budete souhlasit. Bude to asi jako potřeba. A druhá věc, to vlastně s tím souvisí, že my tady nemáme být, protože soud rozhodl, že stát, že jakýkoliv vlastník, včetně státu, si může nakládat se svým soukromým vlastnictvím bez ohledu na ostatní, tak rozhodl soud a to si myslí i spousta lidí, kteří nám píšou takový nesouhlasný komentáře na Facebooku, tak jsme si rozhodli, že jedna z věcí, jak se tomu postavit, je, abychom to sami s pomocí lidí, kteří o tom dlouhodobě přemýšleli, abychom se to trošku ujasnili to téma a pobavili jsme se o tom. Proto jsme připravili takový 4-přednáškový seriál, krátký, o soukromém vlastnictví. Jde o to se na to soukromé vlastnictví podívat z různých perspektiv, bavit se i o jeho alternativách a přemýšlet o tom problému, který je docela komplexní, ale který je pro nás důležitý už tím, že tady jsme. Dneska to bude filozofická perspektiva a trošku asi historická, která by nám měla dát takový úvod vůbec do toho, jak o tom moderním konceptu soukromého vlastnictví přemýšlet a kde se vlastně vzaly první takový základní kritiky. Příště přijdou Martin Černý a Mikuláš Černík z organizace Limity jsme my, který budou mluvit o soukromým vlastnictvím a jeho vztahu ke klimatické změně a k tomu, jak je možný a nemožný v současném rozpoložení toho vlastnictví tu klimatickou změnu řešit. Pak bude Jan Majíček ze Socialistické solidarity mluvit o tom, o možnostech různých typech vlastnictví výrobních prostředků v 21. století. A zakončíme to právem na město, což je asi téma, který se nejvíc týká kliniky, takže se budeme bavit o soukromém vlastnictví městě, bydlení, bezdomovectví a tak dále. Takže budou to všechno úterky po týdnu a ta poslední bude středa, tak to sledujte a choďte. Tak a já už představím Joea Feinberga, díky, že jsi přišel. Joe je antropolog a filozof, pracuje na Filozofickém ústavu Akademie věd, mimo jiné asi, nebo hlavně, a je členem SOKU, Sdružení pro levicovou teorii, a už mu dám slovo. Dobře, tak díky moc. Díky za příležitost tady s vámi se chvíli bavit, přestože příležitost je na druhé straně nejšťastnější a doufám, že nebudu poslední, který bude mít přednášku na klinice. Já si nepamatuju, jestli ta druhá přednáška už bude před tím termínem, když se musí odstěhovat, ale no, tak doufám, že dokážeme, že převrátíme to rozhodnutí, nebo no, vlastně uvidíme, jak bude výsledek našich různých bojů a konkrétně toho boju o vlastnictví kliniky. No ale ještě se vrátím k tomu, že jsem rád, že Jakub mi nabídnul příležitost vám předkládat pár spíš provizorních poznámek k tématu soukromého vlastnictví, jak on to koncipoval původně, filozofickou perspektivu na to, nebo já bych řekl spíš možná antropologickou, a k tomu se ještě vrátím. Jen řeknu, že to jsou vlastně věci, k čemu se vrátím po dlouhé době, když jsem to v poslední době přímo neřešil, ale to jsem si to vzal jako výzvu dát pár věcí na papír a pak vám je představit.
doufám, že bude potom aspoň nějaká diskuze. No a proč říkám, že to nebude jen filozofická perspektiva toho, protože vlastně myslím, že to musí být zároveň perspektiva kritiky filozofie, protože filozofia, jak já ji chápu, spíš jako spíš antropolog nebo sociálně kriticky nebo teoreticky vzdělaný antropolog, vnímám filozofii jako obor myšlení, který má tendenci univerzalizovat. Ale je v soukromé vlastnictví právě jev, který není univerzální, nebo pokud je univerzální jen tím, že se stále ve všech příležitostích a všech podmínkách společenských mění a ve všech historických dobách se taky mění. Tak já budu se snažit krátce i trochu antropologizovat a historizovat filozofii nebo myšlení o soukromém vlastnictví a o vlastnictví vůbec. A tímto i chápat filozofii částečně jako reflexi, ale taky jako projev vlastnictví v jeho různých podobách a vlastnických vztahů, protože myslím, že nemůžeme chápat dostatečně, co je vlastnictví, aniž bychom pochopili vlastnické vztahy, které tvoří vlastnictví v každé době, v každé situaci. Takže chci nějakým způsobem uchopit průnik vlastnictví do lidského myšlení v různých momentech historických. Až později k tomu dostaneme k tomu, jak podle mě se přišla doba, teda moderní nebo kapitalistická nebo buržoázní doba, kdy se soukromé vlastnictví univerzalizovalo nebo se snažilo univerzalizovat jako typ nebo prostředek nebo způsob zprostředkování lidských vztahů. Antická filozofie naopak odráží spíš převrat v lidském bytí, který byl způsoben první civilizační privatizací, ale já říkám privatizaci teď provizorně, protože myslím, že nešlo o privatizaci ve smyslu, tomu slovu rozumíme dnes. Ale byl určité přerozdělení vlastnictví k něčemu novému, k novému stavu. A k tomu se ještě dostanu. A to přineslo velké změny v lidském bytí a zároveň v myšlení a sebereflexi lidí o sobě. No a pak moderní filozofii vnímám jako, a to je spíš možná hypotéza než hotová téze, ale to vnímám jako odraz buržoázní snahy o univerzalizaci soukromého vlastnictví. A zase k tomu vrátím za chvíli, co tím myslím přesně. Takže nejdřív pár reflexí o dějinách. Myslím, že je zajímavé vlastně začít celý ten proces chápání soukromého vlastnictví skrz ideji zlatého věku. Ne proto, že ten zlatý věk by byl nějaký jako historický moment lidstva, ale protože nám něco říká právě o těch civilizacích, které mysleli, že před nimi byl nějaký zlatý věk. Můžeme myslet na rájskou zahradu Eden, například, že je to idea společenství, byť jen mezi jako s dvěma lidma a možná nějakými anděli, ale tam rozhodně nebylo soukromé vlastnictví. To je zásadní prvek. Nebo
vidíme Virgilius, římský básník, taky má podobný, nebo v tomto ohledu podobnou představu o zlatém věku před vznikem nových společenství. A tady píše ve svých ironických zpěvech Georgika, cituji, před Jovem, bohem Jov, před Jovem nepodmítali rolníci půdu a nikdo nesměl si kamenem značit a hranici oddělit pole. Společná byla sklizeň. Svobodně země a štědře sama dávala všechno, aniž by dala se prosit. Že zase zlatý věk jako věk, když soukromé vlastnictví nebylo. To můžeme stopovat i v ranní křesťanství, v ideji bylo společenství apoštolů, mnohem pozdější pojem zlatého věku, který se jen stává zlatým věkem v očích pozdějších lidí, kteří se dívají na to jako historicky tvořený moment, jako zlatý věk novým způsobem. Ale můžeme stopovat v jiných civilizacích podobné myšlenky, že byla nějaká předmoderní nebo před dobou před jejich vzniku, když lidé bydleli dobře, bez problému a právě protože se nerozdělovala půda ani majetek. Je to jistě fantazie, nemůžeme vidět žádné konkrétní jako odrazy skutečných společenství, které bydlely před těma civilizacemi. Ale myslím, že to můžeme zároveň vnímat jako projev skutečné jinakosti nových společenských vztahů ve srovnání s dřívějšími vztahy. Civilizace, jak ten pojem obecně známe, teda první větší městské nebo urbánní společnosti, znamenala velkou koncentraci majetku. A můžeme si představovat, že idea zlatého věku mohl znamenat buď jako paměť starších časů, nebo i odraz setkání se současníky jako s jinými společenskými systémy, kde měli jiné vlastnické vztahy a častokrát rovnostarštější. Je ve starověku samozřejmě máme podobně poměrně málo důkazů o těch společnostech, protože právě písmo a potřeba si zaznamenávat lidské dění bylo právě tak i dalším výrazem těch nových, velmi stratifikovaných společností. Ale z toho, co máme, z těch údajů, které máme k dispozici, je docela jasné, že ty různé jiné společnosti měly vlastnické vztahy, v níž rozdělení vlastnictví bylo mnohem méně výrazný nebo méně hierarchické, méně stratifikováno. A taky můžeme vidět, třeba Michael Mann, anglický sociolog, napsal Dějiny moci. A on popisuje na základě existujících zdrojů skutečnost, že podle jeho analýzy, interpretace, převážná většina lidí nechtěla žít v těch prvních civilizovaných městech. Pro ně bylo mnohem přijatelnější právě ty jiné typy společnosti, většinou v menších celcích, menších obcích, kde byla nerovnost mnohem menší. A vlastně potřebovalo se velkou energii
aby ty nové společnosti přesvědčily lidi, aby zůstali u těch velkých měst, kde byla větší nerovnost a u začátku většinou mnohem nižší společenské podmínky pro převážnou většinu lidí. Ne pro elity, ale pro většiny lidí v těch společnostech. Takže můžeme chápat zlatý věk částečně jako špatné svědomí světu rozděleného majetku. A myslím, že právě to je ten pojem, který bych já použil místo soukromého vlastnictví, když mluvíme o starověkých civilizacích. Jejich majetek, jejich vlastnictví není soukromé až tak, ale spíš je to rozstříděno vlastnictví. A je stratifikováno, hierarchizováno, a rozstříděno do různých tříd a do různých kategorií, ale není, jak vidíme trochu dál, není to pojem, jak máme v moderní době, že každý jednotlivec je vlastník nějakého vlastnictví a že každý kus vlastnictví musí mít jednotlivce jako majitele. Ať je to skutečně jako lidský, fyzická osoba nebo právní osoba. A ve starověku vidíme, že je velké přerozdělení majetku, vlastnictví mezi skupinami. Někdo má víc, někdo má méně. Ti, kteří mají víc, musí přesvědčit ostatní, že je to správné. Ale ještě to není soukromé ve stejném smyslu, jak to známe dnes. A ty nově vzniknuté civilizace musí koncentrovat tento majetek ve jméně obecného dobra. Nejde jim, protože potřebují lidi, aby tam byli, aby zůstali u těch civilizací. Potřebují, aby nějak věřili, že patří k tomu systému, aby fungovali v rámci stejného velkého systému, aby neodešli. Myslím, že můžeme chápat i první velké pokusy o vytvoření politické filozofie částečně jako způsob čelení té očividné nespravedlnosti, které vzniká v očích lidí žijících v těch nových podmínkách ve srovnání s jinými společnostmi, které možná znali předtím nebo které znali třeba vedle, které žili jinak. A musí být nový typ myšlení, který vysvětluje, proč majetné elity si zaslouží, nebo možná si nezaslouží, ale je to lepší, že někdo má víc, protože a jak říká třeba Platon, ti, kteří mají víc, mají i schopnost se starat o obecní věc a o obec. Nebo pro Aristotela je to ti, kteří mají víc, jsou ti, kteří jsou svobodní a je potřeba svobody, aby někdo myslel a filozofoval a tak dál. A myslím, že bychom podobné obraty našli i v jiných systémech myšlení. Já jsem bohužel spíš znalec toho řeckého a řekněme i židovského, křesťanského jako tradice myšlení, ale myslím, že třeba bychom našli podobné spojitosti mezi kastovním systémem v Indii a indickou filozofií, která by byla jako dobrá výzva, aby to někdo zkoumal a možná by už někdo to zkoumal, aby to bylo důležitý kus konverzace, kde bychom to mohli srovnávat. Takže nejde o koncepci soukromého vlastnictva, jak jsem říkal, v tom smyslu, že každý vlastní něco, ale v smyslu, že každá část společnosti a vlastně i celého společenského bytí má
být tam, kde je. Každá věc je vlastní něčemu, a každá věc má svou vlastnost a má být tam, kde kam patří. To je zásadní prvek minimálně starořecké filozofie. Ve velké části těch klíčových textů. Takže nejde ani přesně o naturalizaci soukromého vlastnictví, jak uvidíme později v dějinách, ale spíš vlastně je to o to, že museli řešit to, že přirozený stav lidstva byl ještě vnímán jako ten zlatý věk, když nebylo soukromé vlastnictví. Nebylo ani to rozstříděné vlastnictví těch novějších civilizací. Novější civilizace byly výtvorem lidí a častokrát v těch mýtech vidíme, že je to výtvor, který přichází jako trest. Staří Řekové byli potrestáni za to, že Prometheus jim ukradl Zeus okradl oheň a přines k ním. Podobný mýtos mají Polynézáni v mýtu o bohovi Maui. A taky myslím, že Polynézie je mnohem blíž k těm starým řeckým civilizacím, než k těm egalitářtějším civilizacím. A nebo v židovském mýtu plodu stromu poznání. Že je to vznik soukromého vlastnictví, je taky moment vzniku sice i dobra, ale taky zla. A je to trest, že s tím přichází i nouza pracovat, přijít, trpět pod všem, především, co člověk po vyznání z rajské zahrady musí trpět. Takže ten nový řád musí být nově vysvětlen, a přestože nemá tu starou spravedlnost, který měl ten zlatý věk, má nový způsob spravedlnosti. Že svět je přetvořen lidmi a nový svět potřebuje ten nový mýtus, nové ospravedlnění, a filozofie v tomto kontextu funguje mimo jiné jako způsob poznání přerozdělování vlastností, abychom určili a pochopili, co je vlastní čemu, a abychom ujistili místo všeho v tom novém řádu. Nicméně není to úplně jednoduché. Nemůžeme chápat celé starověké myšlení jen jako ospravedlnění nových vlastnických vztahů, protože zároveň to myšlení reflektuje i rozpory tohoto systému. Můžeme chápat zlatý věk jako svým způsobem sebekritiku toho rozděleného majetku. Po většině jde spíš o bezpečnou sebakritiku. Dává tu alternativu, ten jiný způsob žití dává do minulosti, která je nedosažitelná. A nicméně se tato minulost může časem vrátit. Vždycky je to nebezpečí, že ta idea, která měla podle některých koncepci měla zůstat v nějakém zlatém věku, který už je uzavřen a nemůžeme jít zpátky. Vždycky hrozí, že někdo to bere příliš vážně jako ideji, která může být aktuální. Tak to je jedna věc. A zároveň vidíme různé reflexe právě nespravedlnosti nového systému ve vlastních termínech, že má být spravedlivá,
Platon například píše celé, jako celá kniha Republika, Politeia, je celá o spravedlnosti v jeho pojetí termínu. Ale spravedlnost pro Platona je, že každá věc má své místo a musíme najít správné místo na všechno. Je to nejspravodlivější, když nedáme něco tam, kam nepatří. Ale zároveň v podobné době vznikají různé hlasy, které právě vidí, se soustředují na problematičnost tohoto stavu. A to je doba, když vzniká celá řada kazatelů nebo proroků, kteří viděli v majetku původ hříchu, nebo překážku seberealizaci, nebo překážku poznání podle toho, jak to náboženství koncipuje problematiku. A myslím, že by se dalo říct, že před rozstřídení vlastnictví nemáme vůbec náboženství v tomto smyslu morálního kázání proti nějakému existenciálnímu zlu. Aspoň to je téza, kterou bych předložil. Možná tady bude nějaký klasicista, který se hlásí teď nebo na konci a můžeme to diskutovat. A zároveň bych citoval v tomto ohledu Davida Graebera, který ve své knize o dluhu připomíná, že je to taky je to doba, když vzniká nejen vlastnictví, které je aspoň polovičně soukromé, ale taky vznikají peníze a dluh. A všechny velké náboženství podle jeho interpretace používají právě terminologii dluhu, aby vysvětlili ty morální problémy. Ten jako hřích je právě dluh vůči něčemu, vůči Bohu a musíme si splatit tomu dluhu. Redemptio jako splácení dluhu je nejen ekonomická otázka, ale zároveň morální otázka. Že k tomu novému systému peněz, který není systém kapitálu ještě, ale je systém určený různých vlastnických vztahů skrz prostředek peněz a dluhu, máme zároveň vznik nových způsob kázání proti zlu těchto nových vztahů. A zároveň, pokud je to vlastnictvo rozděleno a rozstříděno údajně v prospěch všech, nebo všeho, nebo jako řádu světu, může vznikat zároveň otázka, jestli tento prospěch skutečně přišel, jestli to, co tvrdí elity nebo jejich myslitelé, skutečně se uplatnilo. A přestože neexistuje moderní koncept rovných práv občanů nebo vrozených práv, kterých disponuje každý člověk, existuje jistá idea rovnosti, kterou vidíme například v řeckém myšlení, že všichni lidé mají aspoň kvalitu, že jsou lidé a aspoň toto je nějaký zdroj možných požadavků proti těm, kteří jim nechtějí poskytovat určité privilegia. A nebo máme i římskou ideji, že někdo může existovat třída lidí, kteří nemají žádný podíl ve společnosti, kromě toho, že rodí děti. A to je pojem proletarius. Člověk, který jen rodí, má proles, teda dětí. A to je zároveň pojem, který označuje, že č-
člověk je relativně vyloučen z toho společenského řádu, ale zároveň má nárok na podíl v tomto řádu. Je to a může vznikat na základě toho požadavku i celé hnutí o to, aby změnili ty vlastnické vztahy a dostali něco nové, které jim bude vlastní. Nebo další způsob, jak se tento řád společenských vztahů a vlastnických vztahů se problematizuje ve starém věku, je taky, že může být nárok o úplně nové přerozdělení vlastnosti, nebo vlastně o tvrzení, že naše vlastnost vůbec není to, co vy myslíte o nás. Že například otrok může říct, že to, co nám je vlastní, není otroctví. To, co nám je vlastní, je například v případě Spartaku a jeho povstání a povstalců, že to, co nám je vlastní, je nějaký domov jinde. A my jen chceme odejít z tohoto systému a tam, kam patříme, je není tady, ale jinde. Takže to jsou různé způsoby, jak ty společenské, ty vlastnické vztahy se neustále mění i v systému, který nemá ani moderní způsob soukromého vlastnictví, ani moderní nároky jednotlivců, občanů, které by byly jako založeny na tom, že patří k tomu všelidské společnosti. A tak u většině těch starověkých revolučních hnutí nejde o přímé obnovení nějakého zlatého věku, spíš o návratu k společenství, spíš o to, že používají symbol zlatého věku jako symbol toho, že současný řád rozdělení je umělý a my chceme přerozdělit a rozstřídit novým způsobem vlastnictví. Ale taky vidíme celý řád radikálnějších skupin, které v různých momentech skutečně chtěli stanovili jako cíl úplně zrušit to rozstřídění vlastnictví. To vidíme v různých způsobech u starých řeckých sektů, jako u Pythagorejců, nebo u hebrejských esejců, či esénů, kteří napsali ty svítky mrtvého moře. Taky to vidíme znova u raných křesťanů, v různých, třeba u buddhistických, monastických společenství, a taky to vidíme v pozdějším věku u skupiny Zélotů v Solní v 14. století, které měly celou revoluci, kterou vedli pracovníci přístavu doku Solní. Si uchopili celé město a hlásili, že nebude rozdělení mezi bohatými a chudými. Nebo to vidíme od století později v Čechách u Taboritu. A pro něž už ten zlatý věk, jak jsem říkal dřív, už není ten zlatý věk před dějinami, ale už je to zlatý věk momentu raného křesťanství, který se může stát novým zlatým věkem. No, možná bychom řekli, že pro moderní Čechy Taborité, táborská doba se stala zase nějakým zlatým věkem. Takže znova máme ty různé způsoby přerozdělování nebo úplného zrušení vlastnictví jako neustálého prvku toho soukromého nebo vůbec vlastnictví.
abychom se vrátili k tomu, jak Jakub otevřel celou tu akci. Když lidi říkají, že vlastnictví je nějaká samozřejmost a nelze přerušovat vlastnictví, že je to samozřejmost pro lidi. Naopak bych řekl, že nic není méně samozřejmé než pojem soukromého vlastnictví. Ale abych přešel trochu dál, těch poněkud velkých dějinných změnách. Problém vlastnictví je sice starý, ale moderní vlastnictví přináší něco nového. Když kapitalismus se začíná šířit, už nejde jen o peníze, které zprostředkují různé vztahy, které mají v původním místě různé podoby, ale už kapitál a zboží začínají být určující prvky nového celého řádu. Vidíme, že vlastně vlastnictví taky se musí přizpůsobit potřebám zboží a trhu. Už vlastník musí být majitel zboží, který je oprávněn prodat ten zboží na trhu. To zboží nemůže být nějak neurčité. Musí se určovat, kdo je ten vlastník, aby se mohl zcizit. To je celý ten problém, protože v různých společnostech existuje koncept vlastnictví ve smyslu, že něco je vlastní někomu nebo něčemu, ale to vlastnictví může být nescizitelné. A když je nescizitelné, když zůstane navždy u toho původního člověka, nemůže se to stát efektivním zbožím. Může se to i třeba rozdávat, to je předmět celého oboru ekonomické antropologie, že nějaký předmět se třeba rozdává, ale ještě může být můj. Já ti dám něco, ale ty nemůžeš to prodat. Kdybys to prodal, to je hanba, to je urážka na mě, že já jsem ti to dal a ty to hned jako se tváříš, jako by to už bylo jako úplně tvoje a ty to jako by nic neznamenal v tomto vztahu a to hned předáš dál. A pro vznik efektivních buržoázních vztahů musí být to zcizení radikální. Musí ten člověk, který má to zboží, být oprávněn to zboží, tím zbožím úplně zdisponovat tak, jak chce. Investovat do něčeho. A když třeba další člověk mu řekne, že chce, že se mu to líbí, co má, ten nový majitel musí mít to právo mu to nedát. To je další velký problém, zase který řeší ekonomická antropologie. Problém ve smyslu jako z hlediska kapitálu, že ve velké části lidské společnosti i do dneska je sice existuje soukromý majetek v určitém smyslu, ale ten majitel nemá právo dělat cokoliv s tím majetkem. A když třeba nějaký člověk přijde a mu řekne, že chce nebo si chce půjčit, nemá ten majitel úplně vždy právo mu říct, že nemá. A nebo naopak možná, že nesmí odmítnout. A musí přerozdělovat to, co má, a nemůže to investovat, nemůže přijít na trh s tímto. Takže když už začíná být kapitál určující prvek nové společnosti,
Kapitál změní zároveň to, co je vlastnictví. A z toho rozstříděného vlastnictví se dostáváme k něčemu, co já bych co nazval soukromé vlastnictví, už konečně. A tím pádem máme už jednotlivce, který je buď fyzický, nebo fyzická, nebo právní osoba, který ten majetek může prodávat. Ale zároveň veškeré typy vlastnictví začínají vypadat formálně jako to soukromé vlastnictví, které je založené na vzoru jednotlivce. Takže i když je třeba státní, veřejný, kolektivní majetek, ten nový vznikající se právní systém potřebuje, aby to vypadalo, aby fungovalo podobně jako soukromý majetek. Aspoň v té klasické podobě nových buržoázních systémů. A zároveň, protože kapitál má mnohem světovější ambice než kterákoliv stará říše, má tendenci zároveň univerzalizovat soukromé vlastnictví jako něco, co by mělo buď vzniknout, nebo to začínají vidět, jako by to už všude už od jak živa bylo. A vidí v různých jiných typech společností soukromé vlastnictví, protože vlastně ani nejsou schopní, teda lidi, kteří už žijí úplně v novém systému, vidět jiné typy společnosti. Už všechno jim vypadá tak, jak soukromé vlastnictví. Všechno začínají to vidět všude. A pak se naturalizuje způsobem, který myslím, že to ještě jsme neviděli tak jasně ve starověkém myšlení. A to můžeme aspoň krátce stopovat v ranní moderní politické filozofii, třeba u Thomasa Hobbesa. Vidíme, že sice ještě pracuje s pojmem, který je podobný pojmu zlatého věku, ale už s převrácenou hodnotou. Ten věk před normálním lidským společenstvím, to je stav, když každý bojuje s každým. Je teda to sice nebyl soukromé vlastnictví podle Hobbesa před vzniku státu, ale ten stát je nutný, protože bez soukromého vlastnictví nemůžeme mít žádné společenství, budeme jen, říkám, bojovat každý proti každému. Žádný jiný typ společenství není pro něj představitelný. A nejen to, ale i tohoto nového společenství od momentu zlatého věku, teda už ne zlatého, ale před moderní věk, to je věk, když nejsou vlastnické vztahy, ale samotný vznik nového věku je vznik založen na pojetí vlastnických vztahů, protože jde o smlouvu. V podstatě je to koncipováno jako společenská smlouva. Je jakoby ty všichni jednotlivci, kteří předtím vůbec neznali nic o tom, co patří komu, kdo vlastní co, v daném momentu musí jednat, jakoby byli soukromí vlastníci aspoň vlastní svobody a jdu na trh zboží vlastní svobody a na tom trhu si dohadují mezi sebou a říkají, že sice svoboda je dobrá věc, ale lepší je bezpečí, takže my dáme
jestli se vzdáme svobody a za odměnu dostaneme stát, který nám zachrání od válek a tak dále. Takže je jako soukromé vlastnictví jako prvek, který zachrání člověka od nebezpečí absence soukromého vlastnictví. A potom od dalšího klasika ty ranní doby máme Johna Locka, který už na rozdíl od Hobbese, už on jen pár let později, ale už vidí soukromé vlastnictví už vlastně v tom přirozenosti člověka. Že už pro Locka už ten nový způsob žití už je univerzální a už je to částí vlastního stavu myšlení a bytí člověka. A na základě jeho a podobných koncepcí vidíme vznik liberalismu jako systematičtější společenský způsob myšlení, který už nejen řeší rozdělení mezi soukromým a nesoukromým vlastnictvím, ale taky mezi privatizování sférou bytí a neprivatizovanou sférou bytí. Že? Rozděluje se vlastně celý lidský svět a mezi politikou na jedné straně a soukromou sférou na druhou straně. A na rozdíl od antických myslitelů, kteří většinou kládli mnohem pozitivnější důraz právě na to veřejné, už u toho nového typu myšlení právě soukromá sféra je pozitivně vnímána a shodnocována. A Locke píše, že vláda nemá jiný cíl než zachování vlastnictví. Přestože potom aspoň jako další předtím myšlenka třeba přichází etika, která musí řešit problémy, které vznikají z toho, že třeba někdo, který má soukromé vlastnictví, ale s tím nedělá dobré, z toho vznikají různé problémy a musíme potom regulovat ty výsledky. Ale začátek, východisko je, že všechno je rozděleno na základě konceptu soukromého vlastnictví. A myslím, že to je spíš zase jen hypotéza, ale bylo by zajímavé stopovat tento způsob myšlení i u jiných oborů filozofie raného novověku, třeba u Descartes, u Leibnice, u Kanta, kteří všichni svým způsobem brali lidské individuum nebo univerzalizované individuum jako základ pro filozofování a hledali to ego a jak chtěli kategorizovat svět mezi vlastně chtěli hledat vlastnosti toho individua, nebo potom vznikají různé další proudy, které řeší na vzoru individua řešit třeba, co je národ a co jsou vlastnosti národa. A potom později vidíme ale už momenty rozkladu a kritiky tohoto systému myšlení. Vidím, že jsem docela dlouho mluvil, tak já možná jen stručně aspoň řeknu pár slov o ty tendenci myslet trochu proti tomu hlavnímu proudu, který vidíme třeba u Rousseaua, který vlastně se vrací k tomu zlatému věku svým způsobem a zase Proudhon, který je do jisté míry Rousseauovcem.
u nich vidíme docela jakoby inverzi Hobsovského a Lockovského chápaní vlastnictví, že berou jako u Rousseaua bere ten moment společenské smlouvy jako něco zásadního, teda soukromé vlastnictví je předpokládáno jako něco, co máme aspoň dnes, ale je to zásadní zlo lidstva. Bylo lepší předtím a teď kvůli tomu, že máme soukromý majetek, už máme nerovnost a musíme to řešit s tím, že přicházíme s nějakým novým návrhem, který klade zase důraz na kolektivnost místo jednotlivců. A Proudhon z jiného hlediska přichází s tím, že to vlastnictví, což vlastně v podstatě říká nepřímo, ale téměř přímo Rousseau, že vlastnictví je krádež a proto bere z toho různé morální posudky a myslím, že by to bylo na místě to blíže analyzovat. Ale myslím, aspoň chci uzavřít s jiným pojetím vlastnictví, které přináší Marx a pro které vlastně už některé z jeho prvních textů řeší problém vlastnictví a krádeže a zvykové právo. A pro Marx je klíčové to, že on to nevidí ty formální vztahy jako klíčové, teda nevidí jako prvotní formální právo, ale právě zvykové právo v těch úplně prvních spisech. Že právo přichází od mocenských vztahů a teda od společenských vztahů a ne naopak. A tím pádem vlastnictví je vždy otázkou vyvlastnění. Do té míry je podobné, jak to říkal Proudhon. Ale tím, že klade velký důraz právě na ty společenské vztahy, to motto nebo heslo vyvlastňovateli dostává význam, který podle mě je důležitý, abychom rozlišili od pouhého morálního odsouzení, který jistě hraje důležitou úlohu ve všech, téměř asi ve všech sociálních hnutích, ale zároveň vidí nejen nedostatky systému ve vlastních termínech, protože to morální odsouzení je v podstatě říká, jako, že systém vlastnictví nedělá to, co myslí nebo říká o sobě, že dělá. Že to, co říká, že soukromé vlastnictví nám garantuje svobodu, ale skutečně garantuje krádež a vyvlastnění. Ale jako druhý krok pro Marxe je klíčové, že jde taky o ustanovení nového řádu a nových termínů, že to vyvlastnění není jen řekněme to, že systém nesplňuje vlastní cíle, ale taky, že ten moment vyvlastnění je moment, který bere v úvahu všechny ty vlastnické vztahy, které jsou výsledkem sociálního rozdělení lidí. A že to, co děláme, když řešíme vlastnické vztahy, je, že přetvoříme to, co je čemu vlastní. A že je to vždycky otázka nejen těch existujících zákonů, ale taky bojů, nebo v pojmech, které Marx používá v těch raných spisech, jde o zvykové právo. Že jde o to vytvořit nové zvyky a nejen nechat být, nebo nejen dělat podle toho, co už je napsáno a už
je podle vykrystalizovaných společenských vztahů. Tak asi bych to tam nechal a omlouvám se, že tak dlouho jsem mluvil. Tak, díky. Čas. A dám prostor ještě na dotazy a na diskuzi. Nebojte se klást základní otázky, protože to má být takový úvodová i přednáška pro nás, aby tomu jako se do té docela složitý problematiky nějak dostali, takže se nebojte. Jo, díky za skvělou přednášku. Ono je to takový spíš, asi to bude spíš komentář, já jsem trochu nachlazený, jak doufám, že mi dobře rozumět. Ty jsi mluvil o tom, že v té antice, nebo že v tom starověku vlastně to vlastnictví je spíš jako nějaký třídní vlastnictví nebo rozstřídění toho majetku. Ale že minimálně v římském právu už jako institut vlastnictví normálně existuje a pak se převádí dál do středověku a vlastně i do toho novověku, do renesance, kde už se s tím jako normálně pracuje. Ale a myslím si, že něco podobného muselo být i třeba v klasickém Řecku, protože tam minimálně bylo vlastnictví těch otroků, že jo, který nebylo nějaký společný, ale prostě bylo to opravdu vlastnictví konkrétní. Ale chtěl jsem říct, že vlastně to, co mi přijde zajímavý, vlastně v celé té historii filozofie, tak jak existuje filozofie, že vlastně vždycky existovalo nějaký jako zdůvodňování, proč vlastnictví je v pořádku, což si myslím, že jako docela dobře ukazuje, že to není nějaká přirozená instituce, protože vždycky nějakým způsobem zdůvodňovali, proč je OK, že jo, ve středověku prostě to bylo nějaký, že prostě ten pomazaný král dostal jako vlastně lénem tu zemi a tu pak rozděluje dál, a že jo, typicky právě, nebo i Locke, to je v tom druhém pojednání o vládě, že jo, vlastně tam má docela dlouhou story o tom, jak proč vlastně to vlastnictví je teda v pohodě, protože si obdělává člověk ten svůj díl půdy a tím pádem vlastní a tak dále. A tak jenom, jestli bys třeba mohl tohle tak komentovat, že mi vlastně přijde zajímavý, jo, to, že furt se všichni snaží, i filozofové se snaží zdůvodňovat, proč to vlastnictví, i u toho Hobbese konec konců, jo, vlastnictví máme proto, abychom nebyli divoši, nebo něco v tomhle se musíme ochránit, jo. Tak možná jenom tady, jestli bys chtěl komentovat. Jo, no k tomu první poznámce, to je pravda, že vznik vlastnického práva už je stará věc a asi, já bych typoval, že asi něco podobného existovalo i v Číně, v Indii. Zase je to věc mojí neznalosti, že nemůžu dělat úplně to velké srovnání, ale myslím, že hlavní rozdíl je, že ta snaha o kodifikování vlastnických vztahů je v starověku a ve středověkém myšlení je to spíš je to část celé společnosti, ale není to až tak určující část, jak se to stává potom, když kapitál se stává nejen prostředek mezi jinými prostředky, ale už se to stává ústřední způsob zprostředkování lidských vztahů. Takže je v různých momentech a v různých situacích je snaha, že musíme nějakým způsobem určit, kdo má právo disponovat čím a to postupně se to kodifikuje a formalizuje Římanem víc než Řekové a tak dál. Ale vidíme kvalitativní změnu právě tím, že se to univerzalizuje v pozdějším věku. Myslím, že je to velmi dobrý prostřeh, že ano, proč by se to muselo ospravedlnit, kdyby to bylo každému jasné, že je to dobré, to, nebo že je to přirozené. Vlastně právě vlastnictví bylo problémem pro různé etapy. Ve dřívějších dobách většinou se to řeší skrz jiné pojmy, že skrz pojem spravedlnost
nebo bohatství a přerozdělování bohatství a rovnosti. A v moderním věku, když vlastnické vztahy začínají být ústřednější jako právní problém, se to stává i do ústředí i filozofického myšlení. V tom ráni, v té ráni době. A, no a je to zajímavá otázka, proč to určité míry to, no vlastně to přešlo v hlavním proudu filozofie, to přešlo vlastně od filozofie k ekonomům, kteří stále řeší vlastnické vztahy, ale u filozofů a sociálních teoretiků to spíš ti marxistů a různých antikapitalistů, kteří to ještě řeší, a ti, kteří se snaží to ospravedlnit, už říkají, už se to svým způsobem jako zexpertizovalo, že ekonomové to říkají, že je to tak, takže my musíme to nechat být. Takže asi bych řekl, že to na nás, kteří jsme kritičtí, abychom to otevřeli znova jako filozofický problém, tedy jako zásadní problém společenství, ne problém jen pro filozofii. Dobře, tak můžu tam. Večer. Tady možná se chtěl vrátit k tomu, jestli jsem to dobře pochopil, že jako vlastnictví jako vlastně vzniklo jako časově, no prostě jako z nějak jako z historických jako důvodů, nebo to jako s člověkem jako spjatý už jako od pradávna, akorát že nevlastnil byty, ale vlastnil třeba to, co měl na sobě, nebo čemu potřeboval něco ulovit. Jak tam jsem maličko jsem se ztratil, jako jak to vlastně jako, jestli je to jako nějaký vývoj, anebo je to, nebo je to jenomkrát jiný způsob, jak se to jako vykládáme, to vlastnictví. No já myslím, že můžeme říct, že nemusíte být jako lineární vývoj, ale že kvalitativní rozdíly jsou mezi tím, jak se vlastnictví chápe v různých společenstvích. A můžeme říct na základě těch údajů, které máme o starých společnostech, nebo o tom o jiných společnostech dnes, nebo vlastně i o jiných oblastech naší vlastní společnosti, že vlastně soukromé vlastnictví přes snahy různých teoretiků a praktiků současného systému nedokázali nikdy skutečně univerzalizovat vlastnické vztahy ani nejmodernějších nebo v nejburžoáznějších společnostech. No, takže že ano, každé společnosti existují věci a lidé se musí rozhodnout nějakým způsobem, buď dohodou formální nebo neformální, že kdo smí co s těma věcmi. Ale to rozhodnutí nemusí by brát na sebe podobu soukromého vlastnictví v tom smyslu, jak to vnímáme dnes. To může být, jako existuje ve hodně společnostech, existuje to, že třeba tento člověk má nějakou zbraň a on to, možná lidé i poznají, že tato zbraň je vlastní jemu, jako patří jemu. Ale to nemusí znamenat, že on smí dělat s tou zbraní to, co smí jako majitel dnešního zboží dělat. On třeba možná nesmí ji nikomu dát, možná to dostal od otce a musí to předat synovi a nemůže nic jiné. Nebo to musí dát ženě, když se ožení a je to ustanoveno právem. Nebo to patří celé rodině, nebo patří to celé obci. A jako ta pravidla může být různá. A to existuje dodnes, že ne všechno je zboží.
naštěstí. Ale častokrát jsme jakoby trénováni, že nevidíme ty věci, které nejsou zbožené. Jen to vidíme, všechno vypadá, jako by bylo zboží, protože to myslíme přes zboží jako z formu, jako z prostředkování našeho myšlení. A to, co vidíme u jiných lidí, to vypadá nám, jako by to bylo zboží, a když se netázíme vlastně přesně, jak to funguje, nebo jak to používá. A vlastně i naše vlastní věci, které používáme jiným způsobem, si nevšímáme, že to vlastně takto funguje. Že když já něco daruju někomu, je to jako re-gifting, je faux pas, to se nesmí. Ale to jako myslíme, že vlastně to je něco jiné a skutečně je to soukromé vlastnictví a na to nemyslíme. Ale myslím, že vlastně můžeme problematizovat hodně těch různých vztahů i současné společnosti a taky vztah třeba nevyužívaného majetku, který ani jsem to neotevřel, ale je to vlastně velká otázka skrz dějinami, že nevyužívaný majetek velmi často se chápe jako něco, co není už soukromé, že ten, když třeba byl nějaký soukromý majitel, už si vzdal práva k tomu, když přestal používat tento majetek například. Ale no, díky mě zaujala ta tvoje myšlenka o těch starověkých ontologiích jako něco, co vyrůstá teda z toho rozstřídění majetku, jo? Že nejde, že teda ta myšlenka vlastnictví je vlastně původně nějaká jako univerzální představa vlastností všech věcí a náležitého správného místa všech věcí, což opravdu jako odpovídá té nějaké aristotelské, že jo, ontologii. A že jste jako velmi efektně teda spojil s tím vznikem nějakého jako nahromadění vlastnictví a prostě rozstřídění, rozvrstvení toho vlastnictví, to je jako velmi efektní, jo. Ale já bych skoro jako řekl, že přece úplně to stejné dělá i jako zdůvodňování, jo, vlastností věcí, ještě možná silněji to archaické myšlení, které bylo před tou filozofií. To je přece nějaký jako, s nějakou jako náboženskou sankcí, no, vyprávění o tom, jaké je náležité místo této věci a tohoto kmene a mě a ženy a muže a otce a je to vlastně jako velmi jako rigidně daný svět, který dobře jako je samozřejmě propojený jako s přírodním děním a s nějakým celkem, ale ty věci mají jako velmi přesné učení a to učení rozhodně není lidským výplodem. Je to něco, co je dáno tou náboženskou sankcí. A z tohoto pohledu naopak, ten vznik filozofie je vystání nějakého logu kritického, jakoby rozumového, který se staví vůči téhleté autoritě toho mýtu, který říká, jak věci mají být. A aspoň takhle si většinou vznik filozofie vykládá. Čo? A je to jako zaujetí nějaké kritické distance vůči tomu tradovanému mýtu a vůči těm tradovaným smyslům a právě místům všech věcí. Takže by si člověk naopak mohl myslet, že to logické, filozofické myšlení otevírá cestu pro nějakou kritiku toho, jak ty věci jsou jako uspořádány, kde je jejich místo a co komu patří a tak dále. Jiná věc je, že prakticky ano, samozřejmě ti filozofové většinou byli prostě nafoukaní rytáři, byli to většinou aristokrati, protože jenom ti aristokrati měli čas a možnost se něčím takovým jako filozofie zabývat, takže potom naopak tou jako novou, tou jako racionální autoritou toho logu jako zdůvodňují naopak to rozvrstvení té společnosti. Jo. Ale že tak jako bych skoro si jako naivně myslel, že to archaické myšlení nějaké jako místo věcí a vlastnosti všech věcí určuje ještě jakoby rigidněji a přísněji než to myšlení filozofické. Ale můžu se mít. No, já bych to řekl tak, že
je mnohem podobně snadnější generalizovat o starověkém myšlení. Samozřejmě někdo může nesouhlasit, ale já myslím, že jsou větší podobnosti mezi těma různými způsoby starověkého myšlení, než mezi myšlení, způsoby myšlení těch společností, které existovaly předtím, nebo které i později nebyly součástí těchto stratifikovaných společností. Protože aspoň v tom smyslu, že když vznikají tyto společnosti, většinou mají podobný sociální charakter a podobný způsob sociálního rozdělení tohoto světu. A to neznamená vlastně, že skutečné pojmy, které vznikají, jsou všude až tak podobné, ale aspoň moje hypotéza je, že ten vztah je něčím podobným. A já bych neřekl, že je to nekritický vztah, ale že jedna stránka je snaha právě kategorizovat ten nový svět. Už není to přirozený svět, protože oni viděli, že něco se změnilo, něco vlastně radikálního, a musí ospravedlnit něco, co předtím bylo přirozené jako v jejich očích. A teď musíme pochopit, co je to nové, a můžeme zároveň ospravedlnit a zároveň kritizovat to, co bylo předtím, ale je i ten kritický prvek existuje i proti tomu novému. Já myslím, že je určitý předsudek v tom v obecném výkladu filozofie, že vlastně vidíme ty dějiny očima těch filozofů, kteří kritizovali nejspíš vlastně to myšlení před nimi a méně kritizovali vlastní společnost a vlastní myšlení. Což na jedné straně je to vlastně, byl to radikální moment, když mohli pronikhnout toho existujícího řádu myšlení i praxe. Ale zároveň je to rozporuplný moment, protože oni vlastně kritizovali to, co bylo staré a to, co bylo, a ani to, co v záznamech historických nemohlo odpovědět většinou. Jako nemáme tu odpověď těch lidí v těch společenských, no, těch, kteří jsou kritizováni, že mysleli nekriticky o světě, jako by byl přirozený. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že některé ty společnosti měly možná rigidní, ale některé, aspoň podle toho, co víme o současných společnostech, nebo v 19. století, když začínají lidé víc zaznamenávat různé společnosti a jejich rozdíly, vidíme, že jsou vlastně je velká pestrost těchto společností a jejich myšlení, a že to jako ano, kategorizovali svět, ale některé kategorizovali svět jedním způsobem, některé jiným způsobem, a některé vlastně měly dost plastické chápání toho, jak ten svět je kategorizován. Ale zároveň neměli tento druh odstupu, který myslím, že vlastně určitě je to velký přínos filozofie, a to bych nepotřeboval. Jestli se to správně pochopil, ty vlastně jako říkáš, že ty archaické společnosti nebo ty společnosti mimo ty městské civilizace jsou ve skutečnosti jako rozrůzněnější a měly i rozrůzněnější jako kosmologie a představy o světě, než mají všechny ty městské civilizace, které jsou všechny plus minus jako podobní. Tak, vlastně. Jak bych to řekl. Dobrý, díky. Já jsem tak přemýšlel, zdá se mi trochu zvláštní, co jsi říkal předtím v odpovědi na tady kolegovou poznámku, že totiž to soukromí vlastnictví přestalo být jakoby otázkou filozofickou, stalo se spíš jako hájemstvím ekonomů, a že se expertizovalo. A já si myslím, že to tak není, protože
přece soukromí vlastnictví v současné době, i když se to možná říká, je problematizovaný neustále přijetím jakéhokoliv nového zákona typu zákaz prodeje o svátcích nebo legalizace marihuany, tak v každém takovém momentu je to soukromí vlastnictví přece redefinovaný a je to v různých zemích na světě jinak a v různým čase jinak. Akorát neříkají to slovo veřejný, soukromí vlastnictví, ale vlastně je to pořád mix toho veřejného a soukromího. Jo, no to by... A je to čistě politická věc a nikoli ekonomická, že? No, já bych souhlasil, že ta věc se stále řeší, jen to trochu vypadlo ze středního proudu filozofického diskurzu, ale stále to řešíme, co je soukromé, co je veřejné a co by mělo být. Veřejnost se řeší ve filozofii, ale soukromí trochu méně, ale je to vlastně otázka, abychom řešili dál. Já jsem se hlásil, vlastně jsem se chtěl zeptat, že ty mluvíš o těch různých typech vlastnictví v jiných civilizacích a mně přijde, že specificky na tom moderním nebo novověkým vlastnictví, tak jak ho popisuje Čalok, je vlastně i to, jak je ten koncept expanzivní, nebo je navržený tak, aby mohl hodně expandovat a že vlastně byl vždycky, nebo to, ten Lockův koncept vlastnictví vlastně bylo teoretizování o kolonialismu, o dobývání, nebo přivlastňování si něčeho, co nenáleželo tomu západnímu světu, těm říším. Vlastně tam má to, jaký to, že kde člověk zaboří ten pluh do té jako panenské země, tak to tam mu jako přináleží. Že sám byl taky jako asi napojený na ten koloniální biznis té doby, takže se toho jako profitoval. Tak to mi přijde jako důležitý element toho, asi ten koloniální aspekt jako vlastnictví, tak jak ho máme založený v naší kultuře. No, myslím, že plně souhlasím, tak to vidíme velmi jasně v dějinách, že právě ideja, že soukromé vlastnictví je univerzální, byla záměna toho, že můžeme vytvořit soukromé vlastnictví všude a kde to nevidíme hned na první pohled, můžeme to jakoby odhalit. Takže nejde o to, má to všude být, tak ti, kteří to nemají, je to problém a můžeme přetvořit jejich svět a někdy se dělá tak, že my jim dáme, kolonizátoři, dáme právo na to vlastnictví a pak koupíme ten majetek od nich, nebo vyvlastníme, ale aspoň je to tak, že jsme to vytvořili, nebo jak řekl Klaus, že nejsou žádné špinavé peníze, prostě důležitější je prostě vytvořit jasné hranice mezi majetkem jednoho a majetkem druhého, aby potom ten systém mohl fungovat, protože systém potřebuje to jasné ohraničení. Jo? Mně se líbilo, jak jsem vlastně mluvil o tom, že vlastně ten soukromý vlastnictví se v tom kapitalismu univerzalizovalo, že vlastně máme tendenci všechno koukat skrze to soukromé vlastnictví, maximálně, že jsme vlastně schopni rozlišit mezi soukromým a státním, když to státní vlastně má takovou určitou povahu. A já jsem se vlastně setkal v té debatě jako s rozlišováním mezi vlastně soukromým a osobním vlastnictvím, jako, že vlastně že je důležitý pro takovou jako dekonstrukci, co to je vlastně to soukromé vlastnictví, rozlišit mezi soukromým a osobním vlastnictvím. Myslím si, že tam živí vlastně jako celá užitečná cesta té debaty v tom vlastně, že soukromý je dům, když ho pronajímám nebo ho prodávám a osobní je v momentě, kdy v tom domě nebo bytě jakoby bydlím. Takže vlastně to může být jako, jakoby, jestli si myslíš, že to může být jako užitečný. Tady to rozlišování mezi tím soukromým osobním vlastně v té jako debatě, kritické debatě o tom soukromým vlastně s tím, jestli si myslíš, že to je vlastně nějaká cesta, která jako vede do slepý uličky. No, já bych řekl, že asi záleží na tom, jak to koncipujeme. Vidíme, že už když vznikl svět, v němž ústřední pojem je vlastnictví a musí potom všechny velké hospodářské subjekty
působit nějakým způsobem v tomto rámci. Vlastně už vzniká taky potřeba, pokud chceme něco jiné a nechceme úplně odejít z tohoto světu, učit formalizovat význam těch různých jiných vlastnictví. Nebo to můžeme nechat tak, a může to být neformální a můžeme působit dál jako hospodářství, darování funguje od jak živa a to je něco jiný. Ale pokud chceme to nějak prosadit formálně, vést dál, může být užitečné formalizovat a koncipovat a vlastně taky koncipovat, co je kolektivní majetek. Třeba v mexické ústavě po mexické revoluci 1920 nebo tak, taky tam napsali do ústavy, že existují jiné druhy vlastnictví, které jsou založené na jiné jiných principech. A může to být velmi produktivní a já bych se neodvážil říct, jaký bude výsledek, jestli to někam dál vede, nebo jestli je potřeba skutečně přetvořit všechny ty vztahy dřív, než budeme moci nějak vytvořit jiné druhy vlastnictví, které se dají uplatnit jinak. Ale tím, že vlastnictví nikdy se nás úplně zprivatizovalo, myslím, že to je vlastně i důkazem toho, že vždy je prostor pro nějaký pohyb a pro vytvoření něčeho jiného. Mám prostor asi pro poslední dotaz, protože no, už docela dobře. Si... Jestli je, nebo... Jestli je. Nebo to můžeme nechat tak? Tak jestli není poslední dotaz, tak ještě jednou děkuju a přijďte na naší přednášky, kdy se na ten možná historičtější a teoretičtější úvod možná začne trošku konkretizovat ty jednotlivé problémy. A ještě jednou moc díky, Joe.